Já si myslím, že my dva mezi sebou nemáme žádný problém. Samozřejmě ty emoce v tom týmu byly, myslím si, že jsme měli na některé souboje rozdílné názory, ale kouč si myslím, že reagoval na reakci mýho asistenta a potom, tam potom kdyby jsou nějakou rozepří, ale myslím si, že ty emoce se uklidní a že to je v pohodě. Kouč reagoval vlastně na Martina Kuciaka, jak slavil ten gól a to se mu asi úplně nelíbilo, nebo jsem na tom. On to komentoval, že nemá respekt vůči tomu, takže měl na to takový názor, já to neberu, to prostě jsou věci, já jsem to úplně neviděl, takže to jsme si mezi sebou vyříkali a myslím si, že pojedeme dál a budeme hrát u ní a on se bude určitě cítit silnej a uvidíme, jak se to zvládne na tom dalším.